Přináším vám další zpravodajství, tentokrát z finále boulderingu. Na první boulder problém nastoupil Cedric Lachat a jako většina závodníků se pokusil skočit do mělké mísy, ze které okamžitě vypadl. Asi na šestý pokus se mu podařilo víceméně náhodně při tom pádu chytit chyt, který byl vlevo, a svůj pokus dotáhl do konce. Tady se na to můžete podívat ve zpomalené verzi, jak vypadává z mísy a chytá dotyčný chyt, který ho zachránil před dalším pádem na žiněnku. S jiným řešením problému přišel Rustam Gelmanov. Celkem geniálně se podržel chytu vzadu, což ho uchránilo od vypadnutí z mísy. A teď už to byla jenom otázka rutiny se postavit a dosáhnout topový chyt. A už to má. Na druhém boulderu bylo také hodně pokusů. Zde vidíme Kiliana Fischhubera, který dokončil svůj pokus úspěšně. Adam Ondra dal tento boulder na první pokus. Tady vidíme třetí boulder, který typickým způsobem zdal Thomas Taupern. Stejným způsobem to lezl Adam Ondra, pouze Cedric Lachat to vyřešil skákáním. A stálo to opět mnoho dalších pokusů, než se mu to podařilo. A nyní se dostáváme ke čtvrtému rozhodujícímu boulderu, kdy Adam Ondra i Dmitrij Šarafutdinov měli stejný počet pokusů. Adam z tohoto boulderu padal a toto, co vidíme, je čtvrtý pokus, kde se mu podařilo se uchytit na tomhle malém chytu a svým typickým způsobem nohama dopředu a nahoru se tam prokroutil tak, že se dostal až k závěrečnému chytu. Teď vlastně všechno záleží na tom, co udělá Dmitrij Šarafutdinov a kolik bude mít pokusů. Adam Ondra spokojeně odchází. No a tady vidíme hnedka první pokus Dmitrije Šarafutdinova, který se zdařil a tím pádem nedal Adamovi vůbec šanci, aby ohrozil jeho prvenství. Dá se říct, že způsob řešení tady je víceméně stejný, jako zvolil Adam Ondra, ale potom další postup okolo velkého chytu už byl jiný. A toto je vítězný pokus Dmitrije Šarafutdinova. Tak jsem obsadil druhé místo. Na boudry jsem šel jenom kvůli tomu, abych si to zkusil, ale spíše jsem trénoval hlavně na obtížnost. Samozřejmě přál bych si, kdyby to bylo vítězství, zatím jsem vždycky na mistrovství světa nebo na mistrovství Evropy obsadil druhé místo, ale Dmitrij Šarafutdinov byl určitě dneska lepší a zaslouží si to.